Hlavně prosím vás, neodpovídejte celou větou, ano? Ne. Ano. Ano, s mou nemocí jsou v pořádku. Ano? Bingo! Fantastická hra o fantastické ceny. Paní Věra Zesmilková nám nevěří, že náš panel je opravdu funkční. Pozvali jsme tedy paní Věru sem k nám do studia, pojďte sem nahoru. Prosím, potlesk. Aby se přesvědčila na vlastní kůži. Dobrý večer. Dobrý večer. Automobil za 210 tisíc je její. Prosím, potlesk. Bingo! Sledujte televizi znova. Dobré poledne, vážení diváci, a dobrou chuť, pokud právě obědváte. Je tu opět sobota a s ní i pravidelný televizní pořad Volejte spasiteli. A stejně jako každou sobotu, i dnes jsou tu se mnou dvě půvabné mladé dámy, slečny Laďka a Vlaďka. A spolu s nimi i vaše dopisy. Mám tady dnes celé okruhy otázek. Je tu tento okruh, ano. Tento, tamhle ten, tenhle, ještě tu ten a konečně tamhle onen. Což jsou dopisy a dotazy osobní, mému srdci nejbližší. Zajímavé je, nejvíce vás zajímá, odkud pocházím. Například paní Matějková z Brna se ptá, jestli nejsem z Brna. Ne, paní Matějková, nesu. Pan Fogltan z Chebu píše, je pan ředitel z Chebu? Nein, ich bin nicht aus Eger, Herr Fogltan. To byl žert samozřejmě. Ale popravdě řečeno, nepocházím ani odtamtud. Další dotaz je víceméně humorný. Divák Nguyen Van Trong z Hrdlořez se ptá, nepocházím-li podobně jako on z Ho Chi Minhova města. No já nevím, řekněte sami. Když si sundám brýle, já myslím, že ne. Dále, jestli jsem z Karviné, Řitky, Kozomína, odtud také ne, Kozolup, David a tak dál a tak dál. Ne, nejsem ani odtamtud. Pocházím a na rozdíl od svých konkurentů se televize znova nebojí zveřejnit tuto pro někoho možná šokující pravdu. Tak tedy na rozdíl od svých konkurentů já pocházím z maminčina bříška. Na shledanou za týden. Znova, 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 znova. Víš, nikdy jsem nebyla manželovi nevěrná, ale je pořád v parlamentě a zanedbává mě. Proč se se mnou nemiluje? Jsem mladá, zdravá žena. Kdyby věděl, co tady spolu děláme, aby mě zabil. Nezvykotě a usmívej se. Stala se z obětí skrytýho mikrofonu. A zeptáme se Martina, co je nového. Takže Martine, je něco nového? Vypadám snad na to, že bych měl nějaké čerstvé zprávy. Zůstaňte s námi, hezký večer. Jedem, jedem. Vážení diváci, tento pořad Bubu končí. Pokud se nám
paní K. podaří ještě někdy probudit, určitě pořad dokončíme. Sledujte televizi znova. Znova, znova, znova. Znova, znova, znova. Znova, znova, znova. Znova, znova, znova. Znova, znova. Tak tam může... Já tam je, pojď, pojď. Nemusí, nemusí, proč? Znova, znova, znova. Znova, znova, znova.